Dobrý den, dámy a pánové, zdraví vás Jana z ilearnczech.com a přináším vám další cvičení ke zkoušce k získání trvalého pobytu v České republice na úrovni A2. Protože v roce 2023 je nová úloha 4, podíváme se spolu na cvičení, abyste se na ní připravili. Oficiální informace o zkoušce najdete na www.zkouškaa2.cz a odtamtud jsou i ty oficiální materiály, které používám. Podíváme se na úlohu 4, jak už jsem řekla, a v té úloze musíte mluvit s druhým člověkem a musíte se domluvit v dialogu a vybrat místo, věc nebo aktivitu a také říct důvody. Podíváme se na 3 cvičení z příručky a ještě uvidíte moje řešení modelové verze. Jestli se vám moje videa líbí, můžete mě podpořit a koupit si něco na www.janaslav.cz. Například tam najdete PDF materiál a v něm příklady 330 otázek a odpovědí k úloze 1 této zkoušky. Užitečné pro vás může být také české skloňování do kapsy. To je takový přehled koncovek české deklinace. A teď už jdeme na zkoušku. Nejprve je to takové přípravné cvičení z příručky, najdete ho na straně 107 a 108. Vlevo vidíte obrázky a vpravo k těm obrázkům musíme doplnit věty. Musíte tedy říct, kam půjdete a taky proč tam půjdete, anebo pojedete. Zadání tady máme, že váš kamarád má narozeniny a vy musíte vybrat, kam spolu půjdete nebo pojedete. Odpovídat musíte podle obrázku. Tak číslo 1. Půjdeme do zoo, protože má rád tygry. 2. Půjdeme na fotbal, protože hraje jeho tým. 3. Půjdeme do restaurace, protože neumím vařit. 4. Půjdeme do divadla, protože budou hrát Hamleta. 5. Půjdeme do kina, protože chceme vidět nový film. 6. Pojedeme na hory, protože rádi lyžujeme. 7. Pojedeme na chatu, protože si chceme odpočinout. 8. Půjdeme do bazénu, protože je strašné horko. 9. Pojedeme na hrad, protože nás zajímá kultura. A 10. Půjdeme do kavárny, protože mají skvělé dorty. Tohle jsou moje nápady. Odpovědi můžou být i jiné. Další cvičení to najdete v příručce na straně 108. Zadání. Kamarád neví, kam chodit na procházku se psem. Doplňte věty a poraďte mu různá místa. Můžeš chodit do parku. Nejlepší je chodit do přírody. Měl bys chodit k řece. Radím ti chodit na kopec za městem. Doporučuji ti chodit okolo domu. B. Kamarádka neví, co si má vzít na dovolenou. Doplňte věty a poraďte jí různé věci. Určitě si musíš vzít krásné letní šaty. Doporučuji ti vzít si nějakou zajímavou knihu. Nesmíš zapomenout si vzít dobrý opalovací krém. Měla by si vzít hlavně věci, které si nemůžeš koupit. Důležité je vzít si léky a náplast.
V tomto cvičení doporučuji inspirovat se začátky vět. Můžeš, nejlepší je, měl bys, radím ti, doporučuju ti, určitě musíš, nebo nesmíš zapomenout, důležité je a podobně. Další cvičení, cvičení 9. Najdete ho na straně 115 v příručce. Řekněte, proč je dobré nebo proč není dobré něco udělat. To znamená, tady najdete příklady důvodů, které byste měli přidávat ke svému výběru. Myslím, že je dobrý nápad jet na výlet, protože bude krásné počasí. Nemyslím, že je dobrý nápad jezdit na kole, protože budeme moc unavení. Sejdeme se v kavárně na rohu ulice, protože dělají výbornou kávu. Nechci jít pracovat na počítači do kavárny, protože tam je hluk. Dovolená u moře je výborný nápad, protože jsem už dlouho nikde nebyl. Víkend na horách není nejlepší nápad, protože tam hodně prší a fouká. Můžeme navštívit divadlo, protože mám moc ráda operu. Nemůžeme koupit dort, protože kamarád je diabetik. Měli bychom zavolat opraváře, protože ta pračka nefunguje. Neměli bychom hrát fotbal na cestě u silnice, protože to je nebezpečné. Zase tady z toho cvičení můžete vybrat užitečná slova, užitečné fráze. To znamená, myslím, že je dobrý nápad, nemyslím, že je dobrý nápad, nebo je výborný nápad, není nejlepší nápad, můžeme, nemůžeme, měli bychom a neměli bychom. A teď už se podíváme na modelovou verzi, to znamená zadání z modelového testu, ale dnes vám k tomu dám moje řešení. V jednom z předchozích videí jsem četla řešení, které tam měly jako možnou odpověď a dnes jsem vymyslela něco svého. Ještě znovu připomínám zadání. Úloha 4 je rozhovor s kamarádem nebo kamarádkou. V této části budete vybírat s tazatelem nebo tazatelkou nějakou aktivitu, nějaké místo nebo nějakou věc. Musíte se s ním nebo s ní domluvit na jedné aktivitě, jednom místě nebo jedné věci. Je také důležité říct, proč jste vybral nebo vybrala určitou aktivitu, místo nebo věc. Všechno, co můžete vybírat, najdete na obrázku. Obrázky jsou vždy celkem 3. Musíte vybírat jen aktivity, místa nebo věci, které vidíte na obrázku. Nemůžete vybírat nic jiného. A teď už ten příklad. První mluví tazatel. Jsme kamarádi a budeme spolu mluvit. Mám nového psa. Máš nějaký nápad, kam můžu chodit se psem na procházky? Můžeš vybrat z těchto míst. Takže tykáte, jo, je to kamarád. Myslím, že nejlepší je chodit se psem do lesa. To bude pro tebe relaxace. Nemusíte začínat postupně, to znamená prvním obrázkem. Myslím, že můžete začít obrázkem, který se vám nejvíc líbí. To by bylo fajn, ale nikde blízko les není. Možná můžeš chodit k řece? Tam je to taky příjemná procházka. Nevím. U řeky je vždycky hodně lidí. Tady na obrázku ne, ale to je váš nápad, nebo to je nápad tazatele nebo tazatelky. A co park Rýgrovy sady? Tam můžou psi běhat bez vodítka. Opravdu? Tak to je skvělý nápad. Děkuju. Jak vidíte, dialog je dost krátký. Musíte se jenom naučit správné fráze, jak můžete říct nějaký nápad, nějaký návrh a důvod, proč. Jestli
hledáte další užitečná videa, která vám pomůžou naučit se česky nebo si zopakovat slovní zásobu, na stránkách ilearnczech.com najdete kromě videí ještě interaktivní cvičení a hry. Jestli se vám tohle video líbilo, prosím dejte like, sdílejte, přihlaste se k odběru mého kanálu a určitě o tom řekněte známým a kamarádům. No a jestli už brzo budete mít zkoušku, držím vám palce a přeju hodně štěstí. V dalších videích se podíváme ještě na další cvičení k úloze 3 a 4. Mějte se krásně, nashledanou.